Pokoj a dobro. Dneska technika dovede tak moc, dneska už ta umělá inteligence, že my lidi máme problém pak zase najít způsob, jak rozlišit, co z toho je pravda, co z toho není pravda, který ten obrázek nebo video je reálný a který je vlastně jako uměle vytvořený a informací máme tolik, že pak která z nich je pravdivá, že jo? Tak kvetou prostě ty různý dezinformační jako věci, že jo. Že vlastně jsme si na sebe trošičku ušili boudu, že pak už nevíme, co je pravda. Že pak už nevíme, co je fakt a co je jenom jako. Lidi prostě už kolikrát nežijou svůj vlastní život, toho svého manžela, děti, nebo jakou tu své prostředí a žijou ty příběhy v těch seriálech nebo filmech, jo. A takže vlastně oni už jako sítějí ty své emoce, to své prožívání a jako v něčem, co neexistuje, co je jako udělané jenom jako. A vlastně se to neděje. Jo. A teďka by šlo takhle ještě víc rozšířit, jak vlastně my jsme trochu obětí těch ohromných možností, které jsou, že pak ztrácíme kontakt s realitou. No a kam směřuju je to, že potom se stane, nebo může stát, že nějaký pán Bůh a nějaký andělé a nějaký svatí a nebo nějaká perspektiva nebe, že my už jsme tak vomletí tím virtuálem, který vlastně není, že je nebezpečí, že do této kategorie spadne i pán Bůh. A že řekne, no jasně, tak to je stejný jako tamhle mimozemšťani nebo tamhle prostě zombie, no tak taky ten pán Bůh, že jo, že prostě no, to je tak jako horory, že jo. A co z toho je, co z toho není, nebo je, a to vlastně jedno, jestli to je, nebo a najednou jsme úplně na vodě. Že nemáme kotvu, jo, nemáme prostě, jo, že dřív ty lidi spíš jako si říkají, no já mám to, na co si šáhnu, to je jako a všechny ty věci neuchopitelný a nedokázatelný, tam má možná trochu problém dneska. Dneska ty lidi snadno věří v ty věci neuchopitelný a nedokázatelný, už nemají takovou tu zábranu, ale mají to tak jako rozvolněný a tak jenom jako skoro, nebo jako, nebo možná, nebo a že pak jim tam chybí ta vnitřní jistota. No a pán Ježíš, třeba když měl ty své apoštoly, tak on a dělal třeba zázraky a oni to viděli a byli z toho perplex. Říkali, tak teda tohle, to nikdo neumí, tak ti věříme. Nebo když se jim zjevil nahoře proměnění, no tak oni viděli ho ve slávě. Ten mystický zážitek se v nich vepsal tak hluboko, že prostě pak jako z toho mohli žít nebo se o to opřít. No a to bych řekl, že dělá pán Bůh dneska taky. Taky je někde napsáno v písmu svatým, že na tom konci času, že vaše děti budou mít vize a já nevím, prostě že tam budou taky ty mimořádné věci se dít víc. A já si myslím, že se dějou. Že opravdu pán Bůh teďka trošku jakoby šlápnul na plyn, nebo pootevřel ty dveře do toho mystického světa. Takže se mi stává, že i katechumeni mají různý takový neobvyklý jako zážitky a přibývá prostě lidí, který jakoby kterých se to nebe vlastně dotýká jako razantnějíc, konkrétnějíc, pro ně silnějším způsobem. Jako kdyby mě napadá, jako kdyby pán Bůh chtěl to přebít silnějším trumfem, veškerý ten virtuál a umělou inteligenci a říct, ale já jsem, a já jsem reálnej, a já, když se dotknu tvýho srdce, to je úplně jiný kalibr, než že se díváš na nějaký filmek nebo něco. Tak tohle z toho jako tak na mě působí, že pán Bůh přeci jenom ta jeho duchovní realita je úplně jiný level. A my bychom byli strašně hloupí, kdybychom si nechali motat hlavu, mysl, emoce a já nevím, co všechno, jako tím, co není a vlastně tváří se, že je, nebo chce jakoby vstupovat do té naší reality jako reální. A přitom je tu duchovní svět. Tak aby jsme měli opravdu dost odvahy, moudrosti, prozíravosti, si držet jako tu realitu s velkým R, kterou sice neuchopím rukama, ale je, protože pán Ježíš říká, mě je dána veškerá moc na nebi i na zemi. On říká, na konci času potom budete stát před mým soudem. Každé koleno poklekne. A když nepoklekne, tak víte, kde bude. A to je jako realita. Jo? A aby nás ta umělá inteligence a ten virtuál všeho možného druhu, aby nás tak nerozmělnil, otázka je taky, kdo zatím stojí, že jo, a aby nám nesebral tu schopnost
jako zdravé, šťavnaté víry, pro kterou před náma tisíce a tisíce lidí byli ochotní prolit svou krev a nechat se zabít pro tu pravdu, že vědí, že jdou do Boží náruče. A dneska mám bohužel pocit, že mnoho i nás křesťanů jako tak jako má tendenci si zařadit ty duchovní skutečnosti vedle těch hororů a nesmyslů a zombí a jo, jakože to je taková jako šedá zóna, že možná snad trochu, nevím, asi jo, a, ale to je jinak. To je realita větší než ta, kterou tady kolem sebe mám. Já proto žiju. To je můj pán, já se k němu denně obracím, já s ním rozmlouvám, já, to není nějaké jako vize, fikce nebo něco. Tak kež nám pán pomůže rozlišovat, co je a co není. Ahoj.